Nazdárek, jej! Čau. Zase, vole, v tom trapným Irumbusu doma řecích, ty vole. Fakt trapáci. Svetovaný Etherem, legíny, vole, rozumíš, jo, prostě úplně. Tamhle vzadu je nějaký, vole, ten fišák. Jedeme, Benče. Dneska zkusíme ram. Takovou tu gumičku přes rudníček. Dočram. 15 kilo. A uvidíme. A pak máme, vole, nějaký pětky po pěti seriích. Tomáš jede, vole, ramena a benče a dřepy. Úplně všechno. Co, Tomáš? 200. Jo. Stando, nechuj za mě, jo. Deja vu, vole. Hele, já ti do toho nechci kecat, jo, ale kdyby jsme tam měli jenom 20, tak je to furt 180. Je, sorry, já jsem zapomněl, že my je vlastně máme. On po tě má dres? Dobře, dobře, ta síla. Ty bylo to šlo, ne? Docela šlo, no. Dále 230, ty bylo. Dostávám křeče. Takže 120 kilo. A jinak to jsou spiracký kotouče Ligo. Dělám chytrýho. Páč mi to Tomášek. A to znamená, že tam prostě, když je to 15, tak je to 15. Má 25 kg. Jo, standard dneska jde 125x5, říkal to teda. Takže proto nikdo za ní nejde. Minulý rok jsem to řekl. Minulý rok a dneska dává 160. Dělej, dělej. A pojď, lehký. A jdeš, pěkně. Jo. Dva. Tři, podělej. Čtyři a ještě jednu. Hop, pěkně. Co bys tomu řekl? Myslíš, že to bylo podvážení u Filipa Geznára? Já myslím, že jo, ty bylo trošku. Myslíš, že jo? Hmm. Ale ta osa možná. Mě to možná... Ten je. Dvoudírák. Dvoudírák, no. Co, Lukas, řekneš nám něco před benčema? Před očima? Ne před očima, před benčema, ale no. Můžeš i před očima. No, tak je tam 170 kg. Schazuješ, jo, když předtím bylo 200. No, dobře, já jsem si měl. Dneska budu chtít zkusit ten rám. Chtěl bych aspoň těch 250 zkusit, jo, jenom. Tak uvidíme a potom pojedu 185x5. Hmm. O tom všem. Panáček je labužník. Tak uvidíme, no. Co si myslíš tam dodat to? To bylo, já si myslím, že to bude těžký, ale on je dobrý ten kluk, takže si myslím, že by to mohl dát. Jinak jako... Já jsem zmrt, já si myslím, že to nedá. Jinak dneska jsem si dal dvojnásobnou dávku éteru. Takže bacha. A máš teplouský legínky? Mám je. Pane Žik Kund. Dám si kapucu, aby to mělo nějaký efekt repterskej. Hop. Jo. A pojď. Dobrý. Pojď. Raz. Dva. Hop. Jo. Pojďme. To je síla. Super. Pojď. Paráda. Pojď. Pojď. Paráda. Hele, a proč jsi říkal, že půjdeš teďko nějak někam vejš a pak až si dáš tohle těch 5x5, když už jsi jako začal s pětkou? Nebo to bylo lehký rozcvičení? Já jsem to asi přenal s tím éterem. Jako holubí trus. Holubí trus, no. Ahoj. Čau. Já vám dneska něco ukážu. Za prvý jsem slabý a za druhý jdu samý takový nízký cviky, že vám to radši ukázat nebudu. To bych se styděl. Ale tak dneska máš jenom nějaký doplňkový den, ne? No. Doplňkový den, protože jsme se s klukama nesešli díky práci, takže dneska si propuknu, co jsem v týdnu nestihl při těžkých tréninkách.
No, aspoň jsme tady spolu, ne? Přesně, no. A o tom to je, být spolu. Tak pojď, Tando. Druhá série. 120. Nikdo za tebou není, takže to musíš dát. Pěkně. Pojďej. Hop. Pojď. Hele, myslíš si, že to teda opravdu bylo podvážení v té Plzni? Tohle, nechci si to myslet. Já se taky myslím, že ne. Myslím si, že ne, tyhle. Chtěl to Gregovu kamera, tyhle. Dávala bum, přesně. To lepší než Ether, no. Jo, to přidává. Já vím, čím to bylo. Já vím, čím to bylo, že to Plzně tak chytalo. Oni totiž hlásili, že předtím v počasí mírně zlehčenou gravitaci na Plzeň a okolí. Takže, čím to bylo. A ono vůbec celkově falici je to vždycky lehčí. Jo, protože je tam dobrý kolektiv. Jistě, tam úplně ten testosteron cálá. Jo, jo. IQ testosteronu nek Žikmund, IQ testosteronu nek Grznár. Klapka. Klapka, je patrvé. Máme ten ram. Já už jsem teda jednou říkal, že když jsem to třeba vzal poprvé, tak mi z toho strašně brali ramena. Hrozně mi z toho brali ramena. Protože, co je? Obrovský kuse. Má to. Má to s runama. To budeš muset benchovat taky s runama. Budeš se muset otočit na ty lavice obraceně. Neba. My umíme všechno kucí z mojej ráty. Jenže já jsem si měl tak pasek. Au. Jo. Tady je tam jenom 210 zatím, třeba to nedat, ale je to. Ne, vole, to nechci zvedat. Ne? Ah. Ty vole, to není hodně mi pěkný, to jo, vypadá to pěkně teda. Takže to mám odrazit od hrudníku? Odraz to. Odrazíme to od hrudníku. A staneš tu stru. Jo! Nehrojte zbytečně váhy úplně na úkor nějakého možného zranění, jo. Jako ty si připravili, že jo, na to cenu proti zbytečně to doplně potěžkal si nějakou váhu, že jo. Ale já jsem šel je z pětky, takže teď dáme 185x5. A jsem na to. Ale 230 dobrý. 180 ještě bude šiktat. Přesně. No, tak uvidíme, jestli to bude 180. Po těch 230 ještě. Jinak jsem měl vlastně 175x ze stopku pěkně. To vlastně tam je. Tak se uvidí, no. Vím, co ukáže teď. Jestli máme teda sílu. Máme, vole. Pojď na to. Jas. A poťukaš nám to, jak se to dělá.
Pojď na to. Raz. Dva. Super. Parádo. Tři. O čtyři. Pecka. Perfektní. Ty vole, pěkně, Lukas. To by mohlo jít. No, uvidíme, no, ale jako pecelý. Já nic říct nechci, já chci být jenom ve videu. Takže to děláte éter. Ještě nám pište nějaký komentáře, protože to je fakt super. My se tě strašně bavíme, to je úplně bomba. Pane Žík, kunt, že? Danke, danke. Lukas, ukážeš nám něco? Chcete ukázat ninju? Chcete? Dobře. Ježišmarja, to asi bude mrtvej. Když jsi měli dál tam. Jdu. Upozorňuji mezi sériama benče, jo? Asi 180. Ninja! Jak nemáš Mars, nejsi to ty. Ty jsem si tě zadal. Republika padá, páč si skurvu zadá, plotýka v piči. Na ninju! Ty krásou, tak tohle to fakt nedějte, jestli máte něco s plotýkou, to nebude dobrý. A pojď. Jak jsme si pošlali těch 230, ty vole, tak se to zdá být lehký, ale... Zdání to ne, jo, zase. Je to pořád 180 kg. Na kalibrovaných ligokotoučích, no to samý na ose. A pojď. Super. Dva. Tři. Paráda. O čtyři. Pecka. Poslední. Pojď, dotlač to. Super. Tři série budou stačit. Jo, tři série budou stačit. Tak ona to byla rychta, že jo? Když 2.30. No, těsně. Nechceme se odpálit hned, ne? Když si bavíte, proč je dobrý, víte tam třeba i ten RAM. Ten RAM je hlavně, že jo, dobrá pomůcka do dresu. Ale proč je ho dobrý zařazovat, že jo, i v tréninkách, když chodíte vyloženě RAVku, neboli RO, tak je dobrý třeba to tam dát právě proto, proč ho tam šel Lukáš nejdřív, že jo? Právě proto, že potom jde ty série 5x5, nebo teda půjde jenom 3x5, protože je lehce vychcípanej chcípák. Ale dá to těch 2.30, podrží si to v rukách, dole mu to ubere, že ho ten RAM něco, vytlačí to. A pak když to schodí na těch 180, je to o 50 kg míň. A je to strašně dobrá věc pro hlavu, tak pro CNS, že to naberete do ruky a zase to jenom strašně lehký. Jo, takže na to je to dobrý zařazovat i jak to je RAM nebo katapult, je to víceméně stejný, že jo, i do toho tréninku bez vybavení. Dobrá věc. Ale ještě taky je dobrý, sice do dresu, ale i když jezdíte RAV, tak je to dobrý na to dotlačování, že jo, toho ryšku, taky dobrý. Takže potom nemusíte používat ty bordy, že jo. Je to taky pohodlný, že to člověk zmákne většinou sám. Ty bordy k tomu člověk někoho potřebuje vždycky, že, nebo sám ve dvou, že jo. Když jdete bordy, tak potřebujete většinou ještě toho třetího člověka, který vám na ty bordy bude držet. No. Takhle to na sebe oblečete a zmáknete to ve dvou jenom s normálním sparingem. A nebo to dáte sám, ale prostě vám to buď to zlomí ruce, nebo něco. Ale nebo tak, to je úplně ideální. No, jak to jde, no. Já teda musím říct, tyho, že teďkon, vlastně už jakoby silově cvičím 2 roky vlastně, od 2015. A tyjo, teďkon začínám jakoby na ten bench tyjo pocitovat takovou tu větší sílu, než jsem měl předtím, minulý rok třeba. Už jsem taky dal třeba 220, jo, 210, prostě 205 ze stopkou, ale teď cítím, že na ten bench budu mít trošku větší sílu, než předtím, no, takže doufám, že to všechno klapne tak, jak chcem, tyjo, a bude to paráda. Tak nám klidně můžete držet palce. A ty, co nechtějí, tak prostě nemusí, že jo? A jasně. Ale budeme rádi. Třetí série 180. Pojď, 5 opakování. A máš. Raz, dva, hop. A jdeme. Super. Pojď dva, to je ono. Pojď. Tři. A zaber. Pojď to dáš, pojď. Čtyři, pojď. Dotlaš to.
Stačí. Stačí, pohodě. Oh. Já bych řekl, že můžeš být i tak spokojený. Jo, já jsem spokojený dost. No, novou opakování na série je to osobák, ne? No, asi jo. Hm? Určitě. Jednou jsem dal asi 7x170, bych dal dneska vysvětká asi. Super. Co, neschodíš to ještě třeba na kilo? Dát si třeba 50 opakování? Ne, půjdeme už nějaký doplňky. Už to nebudeme to. Ale standa si ještě zkusí RAM. Poprvý. Tak uvidíte, co to dělá s člověkem, když si ho vezmeme poprvý, jo? Že to opravdu není prdel, vole. To trošku ukorigoval, ona se může stát, že na to padne dopředu, dozadu. Prostě, že jak mám to ty lokty tlačí, trošku jako od sebe zase. Je to jiný, jo? Co tam do, těšíš se? Já myslím, že to je pro rozbití bílesa. Máš na hubek? Jo, když to říkáme, nech tam textr hoce, abychom se pak nemuseli tolik říct, bináru. Ty vole, Stando, ty máš kozy, ty vole, hej, ukaž to. Ty krále, to je objem. A jinak bych se chtěl říct, že vole, jak vidíte, ho, každý blbec má vole jako ve fitku funkční trika. Jako, fakt trapný, jo. Já ne, já nejsem trapný. Ne, proč to Lukáš říká, že jo? Neřešte furt píčoviny, co kdo nosí do fitka, pro boha. Já taky chodím tyhle furt v jedních roztrhaných teplákách, v jedních posraných roztrhaných teniskách. Je mi to úplně jedno, kdo v čem chodí cvičit, jo? Cvičení není o tom, ty vole, co si vezmete na sebe hezkýho, nebo ty vole roztrhaný do... Dejte to úplně, hlavně, ať se vám v tom cvičí dobře, jo? Když mám ty vole furt ve videu modrou mikinu, tak ji mám proto, že ji mám prostě rád na trénink, nosím jenom na trénink. Jo, stejně tak kluci prostě jsou zvyklí na tyhle trika, nosí furt ty samý trika. Jo, že neřešte kraviny. Dáváme tam sváně málo, jo? Pojď. Internet, kamery a klidně i celé IT. S českou sítí plánujete, zrealizujete a lehce promluvujete. Tak, já ti to podám jako by hodně. Pojď, to by to nestalo, to musím. Víš, viděl, jo? Jak mu to utekl dopředu, viděl jsi to? Jak viděl. Jak mu to dopředu? Jenom proto, vole, že na to není zvyklý. Možná, kdyby to bylo těžký, tak... Ale cítil jsi, že jo, takovou tu pomoc zbudali? Určitě no, takhle hodně dost to pomůže. A to bylo říct kolik kilo, ale určitě to pomůže. No, jako někomu to pomůže třeba i 20-30 kilo, že jo. Ale tu ten už je teda hodně vytáhnej, takže tu ten už jako si myslím, to nepomá. Ten je vytáhnej po mně. To už má něco za sebou. Máš jen pěš pěsákovým malovým náskovi. Sram. Sram, zkrátka super ram. Co Lukas, co půjdeš ještě? Dáme si jednoručky asi na rovný ještě, dáme. Pak dáme třeba jenom nějaký střihy, jo, prostě napumpovat ty kozy. A dáme tamhle ten tricák dneska. Tlakový tricák, co tady je tady doma, že to je super věc, ty vole. A je to docela těžký. Jak to Lukáši cítíš třeba, když je to na tom stroji, tyhle ty tlaky bradla oproti normálním bradlům? Mně to přijde pocitově, že to mnohem víc šetří ramena a mnohem víc procítím ten triceps. No tak určitě to šetří víc ramena, protože vlastně do toho nezapoješ celý tělo, že jo? Zapoješ do toho vlastně jenom ty tricáky, protože stojíš vlastně na zemi, že jo? Máš je zaseklý nohama, vole, o to. A na těch bradlech se musíš vlastně pustit celý dolů, že jo? Takže se... Beru si opět trhačky. No někdo se tam ptal, proč si beru trhačky. Já to vím, proč si beru trhačky, protože je retardovanej. Ne, tak protože mě to pocitivě líp drží v ruce. Ale samozřejmě vás to něco přidá, jo? To je logický. Bere si trhačky, aby mu to neulítlo do stropu. Přesně. A pak si nemusím brát magnesko, taky jedna výhoda. 55 kg. Chtěli jsme jít na rovný, ale rozmysleli jsme si to. Dáme si to na šipní. Pojď, to je ono. Čo, vole, super. Tyhle mi bere rameno, tyhle dneska. A?
A to je z toho ramu, ale zase. No ale fakt tyhle tady z toho zabírají jenom ty trčáky. No, jak nic. Kdybyste si všimli, tak vůbec nestojí. Jo, nestojí vůbec, jo. Koukej. Někdy míně víc. Dáme to živo. Jo. Pojď se vám.